Čau, já jsem Pepa a vítám vás u tady toho nového videjka. Je to takový úvod, že od zítra 1.12.2021 až do 24.12.2021 budou na tomhle YouTube kanále vycházet Vánoce videjka. Co to znamená pro vás? To znamená pro vás, že budou vycházet dobrý Vánoce videjka. Prostě můžeme se připravovat na Vánoce a budou to prostě hry s OMSI, ETS a SIMTU. A budou tam hrát Vánoce písničky. To vše. A můžete mi také sledovat na mém Instagramu zavináč@pepavroba.cz. Já se vám loučím, dávejte lajky, komentujte, odeberejte, sdělejte a čau.